Matouši, zdědil jste roli po Dustinu Hoffmanovi, jak velká je to pro vás odpovědnost? No, tak já nevím, já to mám pocit, že na divadle je to úplně jiný typ role, než jakou hrál Dustin Hoffman. Samozřejmě, že jeho stvárnění je legendární, oceněný a dělám to zkrátka jinak. Dělám to na divadlo, nedělám to na film, takže mám pocit, že nedělám Dustina Hoffmana a jsem za to rád. Samozřejmě, že asi se tomu nevyhnem. Ta otázka pochopitelně přišla. Diváci, co půjdou na divadlo, tak asi budou srovnávat s Dustinem Hoffmanem, tak já se můžu utěšovat tím, že jsem mu aspoň trošku podobný. A zeptám se vás, vy jste už měl zkušenost v roli comebacku, kde byla specifická postava, řekněme to tak, ale přece jenom člověk s autismem je úplně jiná liga. Jaké to pro vás bylo? No právě, že já jsem nikdy nehrál postavu s podobnou diagnózou, takže pro mě hodně jsem se naučil o té diagnóze. Mám pocit, ani my, ani ten film z roku 1988 autismus neřešil jako o celkovém povědomí do té společnosti. Jo. Ta diagnoza nebyla úplně přesná. Dneska taky. Dneska se spíš osoby s autismem si říkají, že mají poruchu autistického spektra, ne autismus. Takže my se nesnažíme o nějakou jako osvětu, my spíš řešíme ty vztahy. A pro mě, jako pro herce, to bylo opravdu... pro mě je to těžké, že mě to fakt nepustí ta role jako nikam a já se neumím vlastně normálně jako standardně pohybovat po jevišti, že najednou mi všechno vadí, najednou mi vadí mi herci jako kolegové, vadí mi rekvizity, vadí mi světla, protože lidem s diagnostikovaným autismem tyhle ty věci hodně vadí a hodně mají nastavený rituály, aby byly jako v pohodě. Takže já jsem v první řadě jsem si musel nastavit nějaký tyhle ty mantinely, rituály a podobně a pak se v tom jako pohybovat a pohybuje se v tom docela těžko. A osobně jste se setkal s nějakým člověkem, který má tuto diagnózu, nebo je to vlastně premiéra i takhle v tom filmu, že jste se dozvěděl o tom povědomí? Setkali jsme se, měli jsme tady v rámci workshopu před prvníma čtenýma, jsme právě měli pozvaný i autisty dospělí a je to velice zajímavý pozorovat. Jako to mi vlastně dalo nejvíc, protože jsem využil jednu repliku, používám jako inspiraci a vlastně mě překvapilo, že hodně na tom chování záleží právě, jakou tu diagnózu mají. Jo, ta autisti, jestli třeba ta diagnoza je ještě spojená s mentální retardací nebo ne, tak je to hodně pro mě fakt inspirativní jako prostředí, no, že mě to učí v každé chvíli být jako přítomnej v ten daný okamžik a být hodně... není to o té, nesnažím se jako dělat jinýho člověka, no, prostě mít ten svůj svět, no. A to bylo podle mě nejtěžší se nastavit a udržet v tom, to asi bude nejtěžší. Takže workshopy vám hodně v tomto pomohly a byly ještě nějaké specifické přípravy, když jste se dozvěděl, že bude hrát Raymonda? Ne, tak jako samozřejmě jsem koukal na film, zároveň pro mě nejdůležitější bylo stanovit si tu jako diagnózu, protože některé věci, třeba to, že se Raymond jako pohlavkuje nebo mlátí se do hlavy, tak spousta odborníků říká, že to je blbost, že to spíš dělají ty osoby, které jsou ještě s mentální retardací, takže nebo ten dětský autismus, co mají diagnostikovaný. Takže pro mě bylo nejdůležitější si stanovit tu diagnózu a právě ty mantinely, co třeba je Raymondův rituál, když jde spát, tak to byla pro mě taková specifická jako příprava, že jsem si spíš říkal, co on dělá, nebo jakou má rád barvu třeba, nebo jaký zvuky ho jako vyhazujou, nebo tak. Takže vy nemáte žádný jako specifický zvyk, že by to bylo o tom člověk, že musí být trošku autista, aby tuto roli dokázal stvárnit? No, já myslím, že se člověk tím autistou trošku stane, protože se naučí jako přijímat ty rituály nebo to, co mu vadí. Já třeba, tady jsou situace na jevišti, když se rozsypou kytky nebo něco a vejde člověk s poruchou autistického spektra, tak mě to vadí a já to potřebuji srovnat. Takže moje prvotní reakce, než začnu jako říkat repliky nebo něco, tak to potřebuji si srovnat. Nebo pro mě mě to prostě vyhazuje. Nebo se v tomhle tom se snažím jako autisticky jako vcítit, ale mám pocit, že to nikdy nedokážem, protože... Takže to vnímáte jako prvek, s kterým byste se mohl ztotožnit v rámci své postavy? No, ale nemám to já jako Matouš. Mám to já jako když mám oblečenýho toho reje na sobě.
A zeptám se ještě, máte třeba doma s rodinou zálibu v hraní karet, nebo protože je samozřejmě typické, že Ray hrál karty, tak jak to máte doma? Jo, my jsme milovníky stolních her, nejenom karetních, ale to všechny moje děti milují a já taky, takže my si to hodně užíváme. A kdo vyhrává? Děti nebo je porážíte? No, samozřejmě před pár lety jsem to byl já, ale teď už jak rostou a jsou chytřejší a lstivější a umějí to daleko líp, takže já už prohrávám. Ale za to mám štěstí v lásce, takže. Takže jste spokojený. A vaše žena podporuje vás? Snaží to všechno dobře? Samozřejmě, ta mě velmi podporuje.